Před pohárovým zápasem proti Bzenci tady máme asistenta trenéra Iva Gregovského. Ivo, jak složitá je práce s týmem po velkém vítězství na Spartě, ale je potřeba se rychle přeorientovat na duel v Bzenci, což je soupeř z divize, tak jak náročné to je? Dobrý den. Já si myslím, že to náročný není, protože díky tomu skvělému úspěchu, co jsme dokázali v pátek v Praze, tak kluci si moc dobře uvědomí, že si na sebe upletli určitým způsobem bič a že ta laťka je opravdu nasazená vysoko a aniž by samozřejmě jít neměla. To znamená, že i my a celý tým společně s realizačním týmem bereme velice důležitě to zítřejší utkání, protože je to pro nás anglický týden a cesta pohárem samozřejmě může být určitým způsobem pro nás výzva do celé té sezóny, takže rozhodně se připravujeme velice precizně. Žádné podcenění tady nehrozí nebo něco podobného. Jak se vlastně dá sledovat divizní soupeř? Rozhodně žádný podcenění nebude. Sledovat se dá určitě dobře, protože i dneska na této úrovni je potřeba ty utkání natáčet, takže máme spoustu zápasů, se kterými jsme mohli si udělat určitým způsobem obrázek o stylu a způsobu hry soupeře a pečlivě se na to připravíme. Mluvil jsi o anglickém týdnu, na konci nás čeká Bohemka. Dá se očekávat nějaká rotace v sestavě, nebo jak k tomu hodláte přistoupit? Samozřejmě je to pravděpodobné, ale ten úkol je jasný, zvítězit a zvládnout obě utkání v tomto týdnu.